Vítám vás u mé oblíbené nedělní večerní rutiny. V neděli večer se většinou oblíknu a chystám se na to, že půjdu na jogu. Neděle pro mě je i většinou den, kdy uklízím, peru a tak dále, takže mě ještě čekají předtím, než odcházím nějaké povinnosti. No a tady už jsem nachystaná a vyrážím. Ještě si teda na cestu vybírám nějaký podcast, rozloučím se s klukama a jdu. Svoje nedělní chození na hot jogu beru jako nějaký způsob self-care a zároveň to beru i jako nějaký příjemný zakončení celého týdne, kdy se protáhnu, zrelaxuju, odpočinu a jsem připravená na to, aby začal další týden. Chodím teda na hot yoga drills, což je hot yoga, která je spíše z více prvky pilates, je to posilovací yoga, ale na konci se vždycky strašně příjemně protáhneme, dáme si čaj, nějaký ovoce a je to strašně super. Po příchodu domů se samozřejmě musím zase přivítat s Tynem, protože jsme se neviděli díl jak hodinu a to už je dlouho. Dám prát poslední pračku a zapalím si v kuchyni svíčku. Doplním tekutiny. A je čas na véču. Dělám vždycky něco rychlého, dneska to jsou teda těstoviny s kuřecím masem a bylo to moc dobrý. Večeře se dáváme pravidelně s přítelem a vždycky si u toho buď povídáme nebo koukáme na nějaký seriál, pak se zase mazlíme s Tynem. Večer vždycky uklízím kuchyň, abych ji měla na ráno připravenou a čistou, protože nemám ráda, když se ráno zbudím a mám všude nádobí. A samozřejmě i čas na meal prep, protože druhý den jdu do práce, tak abych měla sebou nějakou svačinu nebo snídani, tak si nachystám sebou většinou nejčastěji takhle nějaký jogurt s ovocem a dám si tam nějaký konopný semínka, kokosové chipsy, bílou čokoládu a trošičku javorového syrupu. Ještě jsem si k tomu přidala takhle na svačinu proteinovou tyčinku, která je výborná. Taky si pravidelně každý večer dopředu chystám oblečení, co se zmu druhý den, protože mi to hrozně šetří čas. Přichází sprcha a teďka si často dávám olej do vlasů, který podporuje růst. A dělám si takový masáže. Dělám to pravidelně každou neděli a už teďka vidím jako výsledky a ty vlasy vypadají zdravěji a rostou. Snažím se si vždycky v neděli dělat masky na obličej, protože mě to taky vždycky tak jako hezky přichystá na ten další týden a cítím se potom mnohem líp. Nakonec samozřejmě přichází i skincare. No a večer samozřejmě nesmí chybět ani můj oblíbený čaj. Tenhle teda podporuje zdravý spánek a zapijím tím i magnézium, které mi teda se spánkem taky moc pomáhá. V tuhle chvíli už se přesouvám do ložnice. Zatáhnu si závěsy, ať mám soukromí. Musím říct, že s těmi závěsy se mi taky dost zlepšil spánek a hodně tomu spánku pomáhají. Zároveň jsem teďka zařadila to, že si vždycky tak hodinu až dvě před spaním nasazuju tyhle ty brýle, které blokují modré světlo. A musím říct, že mi hrozně pomohly s tím, že už mě třeba po ránu nebolívá hlava, což se mi stávalo dost často. Dopíšu si vše potřebné do svého deníku a pak přichází nejoblíbenější část večera a to je čtení. Těsně před spaním ještě doplňuji tekutiny a zapínám tohle ten svůj difuzér od Rituals. Je to naprosto boží věc. Jsou v něm bylinky, které podporují spánek, nádherně voní a úplně skvěle uspává. Zároveň zahrnu samozřejmě svoji večerní meditaci a můžu jít spát. Tak dobrou.